Tady to vypadá dobře. Byt má vlastní parkování. Vítejte v tomto útulném mezonetovém bytě o dispozici 2+KK a velikosti 67 m². Byt je dostatečně prostorný pro realizaci vašich plánů. A je také ideální jako startovací byt pro jednotlivce nebo pro mladý pár, který nemá rád kompromisy. Kromě dostatku místa a světla se byt může pyšnit také dostatkem soukromí, o čem svědčí patrem oddělená spací část od ostatních místností. A zde? Zde nechám povolit uzdu vaší fantazii. Bydlení v Břežanech rovná se klid, pohoda a příroda. Budu se zde na vás těšit.